Jak již víte, napsal nám nejznámější rakouský modelář Hugo Koenig. Že by si s námi dal rád piknik na ledovci. A navíc nám domluvil soukromou sjezdovku. Taková nabídka se neodmítá. Tak jsme vzali Zenita, Větroně, Vrtulník, Fantoma a vyrazili opět do hor. Vyzkoušel jsem Zenita ve snowparku. Na umrzlým sněhu mu to dost klouzalo. Ale mít gumy z hřeby můžeme klidně uvažovat o uspořádání mistrovství světa v jízdě po ledovci. Přesně tak. Teď již ale náš hostitel Hugo Koenig, se kterým jsme poklábosili na nejvýše položeném RC pikniku na světě. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen auf unserem Picknick. Das ist super. Mit Eis. Der Gaufte fährt ein Mountainbike mit allem Schnick und Schnack. Die Ritzel sind vergoldet, doch er fährt nur bergab. Er schiebt den Bauch, hat fette Haar und riechen tut er auch. Im ganzen Dorf ist er bekannt als Mountainbiker. Jak vidíte, RC Picnic ve třech a půl tisíci jde. A to je dobrá uživatelská rada. Díky, Hugo. Nyní se podíváme, jak v těchto podmínkách dopadl Větroň. Čelda měl už jeden pokus bez kamerky, ale nevzlétl. Bude to na podruhé lepší? Tak, pokus číslo dvě. Ježiši, to není dobrý. Chová se to tak jako dost líně. Nemám k tomu důvěru. Tady jo. Ty vole. To nemá výkon vůbec. Já to hodím. Něco se stane, jo? Jedem. Dobrý. Tak vyřešeno. Jste na sjezdovce spíše posedávali v baru jako Jake, který se spíše ztrácí a bloudí, můžete vzít Zenita a zajezdit si před chatou, anebo si postavit skokánek. Také můžete vyrazit na procházku a hledat pěkná místa. Autovlhkost nevadí, ale pro jistotu jsme zabalili regulátor a přijímač do potravinářské folie. Jake našel schody. Hugovi se mezi námi tak líbilo, že nám ve své víkendové chatě dokonce uvařil. Velice všestranný člověk. A teď zpátky na svah. Jsme na ledovci v Alpách. Máme s sebou Monster Truck a Fantoma. Děláme závod. Kdo bude první dole u dolní stanice lanovky? Jakeu. Jdeme na to. Ty Čeldo, jaký to je řídit Fantoma, jet přitom na lyžích a ještě přitom nechat Jakea vyhrávat? No, nejtěžší je na tom právě to, nechat Jakea vyhrávat. Ale nechtěl jsem ukazit náladu, když měl na sobě takový pěkný pistáciový kalhoty a lyže. Navíc bych ho mohl někde ztratit. Řídit koptéru je sice trochu jednodušší než letadlo, ale je potřeba si uvědomit, že v momentě ztráty signálu se Fantom přepne do režimu Falsafe a začne se vracet na místo startu. V našem případě o nějakých 1000 metrů výš. To znamená tedy na vrcholu ledovce. Možná, ale spíš se po cestě vybije a skončí někde, kde ho nikdo nikdy nedajde. A víš proč? Jo, protože je bílý.
To vypadá, že jsi mu ujel a vlastně si vyhrál. Přesně tak. Vyhrál jsem a Fantoma jsem nestratil. Fantoma ne. Já, danke. Zupa, Irzen, čus. Situace dopadla následovně. Jake se nám ztratil, naštěstí ho našla horská služba, je mírně podchlazený a tvrdí něco, že jde montovat někam anténu. Mně se Fantom vybil, takže jsem si zdovku sjel normálně a teď se nám neuvěřitelně zhoršilo počasí, takže to musíme zabalit a jdeme do pořádce na čaj. Takže z toho plyne, že modelařit se v horách dá, ale dávajte si bacha, ať se nestratíte, nebo třeba neumrznete. A hlavně, dejte baterky v teple, protože v těch teplotách vám zmrznou a moc si nezalítáte, ani nezajezdíte. Někdy! Doufám! Woohoo!